vole. Je to you're a failure, po druhý, kámo. You're a monster, to posral. Dude. Hej, kdybyste to viděli, yeah, ten place. Failure, easy, fucking easy, bra. Bacha je tu. Dělej, vole, no tak ne. Ty, jak flashl, to je blbec. Máme. Nemáš. Oh, no. Jo, když jdu tady v autobuse, no, v MRH. Dá to po keše? To je piča, holy ne, shit. Tady. A nebo kakeše, třeba na bom. Toho krát to zkrát. Jo, no. Jde. Cože, oni zjišli kůl 60, jo? Ne, hej, ona mi zas uteče, mámu. Ourema. Sorry, já jsem jen tak přejel jak vysavač. Aha. Hej, kolik tady je zas je? Hoši, SS se říká. SS, Mariaku. Mera si chybí na botu, pozor. Tyba, kdybych měl ultinu, taky mám. Ty píčo, viděli jste to? Bubo. Mera chybí na botu. Jsem nejlepší, Bubo. Jo, já bejtím. O, pohoda. Oni fakt nejdou, jo. Co je za lidi? Měl pro farm, měl hořejšky na se. Oh, kámo, jak jsem jí zase zajebal, ježiš, tam musí... Ne, ona má flash. Umři. Keep it in peace. Oh, jsi ty píčo. 7 HP. A ty jsi to viděl? Ty jsi na ní měl na to? Nakliklo? Pusty Tristan, jak jsi bouchl. Je to do píči fakt. Mrtvý smíčený. Hej, zabijeme Ouvrem, mám tam skočit? Holy car, 7. Holy shit. Něco dělej, ta vyhovna. You are toasted, dude. Wait, what? Holy, pušni to, Ouvre, rychle. Holy beast, man, dude. Počkej, on se zašpun tam. Nemůžu si jenom no. Už. A... Oh, ten flash. Jo. Nice, very, very nice, buboš. Ty píčo, ona mi dá charm. Ona mi dá charm, ty wow.